Dobrý den, vážení diváci. Vítejte u našeho pravidelného zpravodajského pořadu Recovery s lupou. Dnes jsme se vydali do Mladé Boleslavi, aby jsme zachytili novou zničující závislost, která pohlcuje hlavně mladé lidi. Mladé lidi pohlcuje tato závislost díky vidině snadného výdělku a rychlého uznání ve společnosti. Pozor, poštěstilo se nám zachytit jednoho z největších dealerů této závislosti při prodeji. Energy.